fire. Čau, já jsem Syneček 11 GameKeeper.cz a já vás vítám u Let's Playe na hru Farming Simulator 2013. V této hře jde o to, že máme svoji farmu a naším cílem je vybudovat se, jak se nakupovat si další stroje, kombajny, traktory, vlečky, všechno možné. Máme tu i hospodářská zvířata, slepice, ovce a krávy. A já myslím, že to je docela dobrá hra. Nemusí to bavit úplně každýho, ale mě to jako docela baví. Tak jdeme na to. Založíme si tu nové uložení. Ouu, 30 jich tu je, cože? To je. Budeme mít save game 2. A jakou si dáme obtížnost? Dáme si easy. Jo, dáme si easy, počkat, co to tam bylo. Dáme si prostě easy. No, máme tu k dispozici jen jeden svět samozřejmě. Takže v tom začne. OK. Máme tuto. No, tak mi to určitě nebylo tak strašně dlouhý, jak jsem myslel. OK, já doufám, že to bude chodit blinu, ale mělo by. Welcome, this is your new farm. Follow the gravel path to the left. To je asi tohleto. To get to the main area. There you can find more. No dík mo, zase si to chtěl dočíst, tak nic no. Kašlu na vás, žádný tutoriály nebudou. Jo, tím myslím samozřejmě tohle prostě jít po tý, abych šel po této cestě, že se dostanu na hlavní místo. A tady máme naše všechny, skoro všechny teda, stroje. Tadyhle můžeme tankovat. Počkat. Jo, tak to je prostě hnojivo. Sem si dáváme hnojivo do nějakých prostě takových nádob na hnojivo. No a sem si vykládáme seno, že jo. To je už logický, jak to vypadá, že jo. Vlastně. A tady si natankováváme palivo. Jasně. A... No jasně, no. Tady máme slepice. A tady máme zatím kouta, takže z toho nějak si moc vajec nebude. Takže to si budeme muset zakoupit slepice. Tadyhle máme sklad na brambory. A ještě na... Jak bych to přeložil? No prostě tady máme takový sklad. A tadyhle máme nějaký palety prostě se semínkama. Tak, OK. Takže můžeme začít. První, co uděláme, je, že si sklidíme... Tadyhle farmu. Od začátku máme jen jedno pole. Takové malé. Tabulátory můžeme přepínat stroje. Jsem chtěl dát tohle. Náš kombajn. Je sice malý. A asi velmi starý. Ale tak to nevadí, že jo? OK, jdeme na to. Tohle je naše pole, který máme od začátku. Tak si ho... Sklidíme hezky. A pak si se můžeme samozřejmě zase zasadit, co budeme chtít. A můžeme si samozřejmě pak kupovat časem nějaký další farmy. Teda další farmy, další pole. Ale zatím máme prostě tohle malý, nebo aspoň menší takový políčko. Ale já myslím, že nám to prostě bude stačit. Ale časem se určitě koupíme nějaký lepší. Nebo nějaký větší, prostě další, abyste mohli to víc pěstovat. Tady jste to jak vynechal, nebo... No, to si uděláš nakonec. V nejhorším. Zanecháváme za sebou seno. Slámu teda. Já už nevím, teď konec slámu jsem tady nevím, já už nevím, no prostě asi slámu. A... Jo, slámu.
slámu, zase mu zanecháváme tady. Tím pádem tam jsem řekl, že tam to je na seno, ale to není, nebylo na seno, to bylo na slámu. Za tuto malou chybičku se omlouvám velice. Ale tak jako znáte to prostě. OK, to je jednička, jednička je ten poplat samozřejmě, tak si dáme jedničku potom. My tady vynecháváme strašně, tyjo. No, nevadí, pak to prostě spíjíme na konec. Kdybychom si mohli i... Jo, zaměstnáme si tady někoho. On to za nás sklidí. Hezky si sklízej. On si tady hezky sklidí, no. Jasné, že... Aspoň tady musíme sklízet my. Sklízíte za nás zaměstnáci. Sice my musíme platit peníze, ale tak to není tak strašný přece. Ou, budka. OK. Já se to platím. No tak to ne. Já jsem za to zaplatil. Chci zpátky své prachy. Chci zpátky své prachy, říkám. Jej. Hej, ale ty prachy se nám odečítají, ale to je za kvůli tomu zaměstnanci tam tomu. To nevadí. Tady máme traktor. Tohle to je pořádný traktor, to je lepší. OK, tak si to jako připojíme, že jo, tuhlečku. A ičkem si tu dáváme takový, no takový smartphone, tady máme samozřejmě, že jo, tady máme mapu. A my si zajedeme teďkon sem. Tadyhle do těch násypek. Protože by tu mohlo být něco od začátku. Je tu něco. To prodáme, budeme mít hned víc peněz. Ale nevím, co dělám. Počkat, že se oddaluje mapa. Devítkou, OK. Tak tou druhou devítkou. Kam to dovést? Jasný, už vím asi kam. Prostě to dovezem sem někam. A co tu máme? Jo, jasně počasí, že jo. Jasně. No, to je moc složitý. Auta si tu kolem jezdí. Bacha, kámo, jedeš tak pomalu, že tě i přebíží traktor, skoro. Skoro. Já ho předjedu. Aha, cože, on má českou SPZ-ku. Počkej, ty máš fakt českou SPZ-ku. Hej, on má fakt českou SPZ-ku. To si děláte za ně srandu, ne? To mají všichni českou SPZ-ku, nebo ne? Hej, jak je to možný? Tohle ne, tady s tou červenou. Hej, oni mu fakt dali českou SPZ-ku, já tomu nějak nemůžu uvěřit. Jak je to možný, tyjo? Fakt nechápu, jak je to možný. My jsme zajeli úplně někam jinam, tyjo. Jo, lidi tu chodí kolem. No, prostě pojedem někam sem nahoru. Máme tu hezky vymodelovaný městečko. Tady v tom městě je nějaký obchod, můžeme tady prodávat vajíčka. Pokud by vás zajímalo, co se stane, když najdu člověka, tak projedu skrz něj. Ale samozřejmě se autama už to tak není. To mám tady strášku teďko. No jasně, teď jsem se tady zasekl, že jo. Pohodička. Díky, kámo, víš co, nechom si ani počkat, že jo. Tam je to libový. Bacha, kámo. To ten nám už sežral peněz, ten kombajn. Ten kombajnista nám už sežral peněz, jo. Předjeli jsme BMW. Traktor předjel BMW, jo. Proč mám tady v mílích tu rychlost? No a teď bych musel zase do menu, na to kašlu teďkom. Ale někdy si to možná časem přenastavím na kilometry.
Ať víme, jaká rychlost to je v kilometrech, samozřejmě, protože to nás zajímá víc, jo, než v mílích. Míle je, myslím, 1,6 km. A teď si to nebudu přepočítávat ani náhodou. Ou. Benzinka? OK. Jasně, sem jdeme. Jo, sem to vysypem. OK. Cože, z boku, jo? Tak to jsem nečekal, abych pravdu řekl. Jo, takhle se to sesype, jo. A já to sypu trochu vedle, no. Nevadí. Cože? Taková ošoupaná vlečka. No, nemám k dispozici úplně špičkovou techniku, ale je to lepší než nic, přece jen. Přece jenom těch traktorů mám k dispozici jak svině. Tak si zajedeme zpátky na farmu. Jestli tam teda ovšem trefíme. Ou. To bude asi, když pojedeme, jo, asi když pojedeme pořád dolů, OK. Pořádnej. Tyjo, ten na... jo, nějaký prachy za to máme, doufám, že na to všechno nesežere ten kombajnista. Já se radši pojďám, co tam dělá. On nám žere prachy a... Co si děláš srandu? On nám žere prachy, ale nemůže a to ani... To si děláš, dej mi srandu, ne? Jo, my tu nemáme další vlečku, co? Kašlem na kombajnisty, my budeme kombajnisti. Jsem kombajnista. A my si tu mám dojem, můžeme i půjčit banky. A pak asi ty bance budeme platit. Vždycky prachy, to je asi docela pravděpodobný. To je velmi pravděpodobný. Co je? Jo, jasně. Quest. No nemám, kámo, takže sorry. Oni chtěli prostě dovést nějaký... nějaký... Asi prostě nějaký dřevo chtěli dovést, ale na to je potřeba přední nakladač. Prostě a ten nemám. Jestli se na to vykašlám, na to je potřeba i speciální traktor, takže... Na to se jim vykašlu zatím. A jinak co se týká vozidel, které jsou... Prostě... Který si člověk může koupit, tak je jich dost. Je jich opravdu dost. Tu vám za chvilinku hned ukážu. Péčkem se aktivuje shop. A tady máme traktory. Máme tady tenhle, ten těch máme. Kolik pár jich máme. Nevím kolik, ale pár jich máme prostě. Jo, a oni se za ně i platí údržba, co, že? Super. Hej, cože? Za tohle se platí 270 dolarů za den. Jako údržba, super. No, je to prostě plno různých traktorů. Lamborghini. To je, jaký mezi nimi rozdíl? Aha. Jiný pneumatik. Ale jinak jsou to stejný. Vlastně, že jo. Jasně, jich tu dost, no. Tak to tyhle stojí libový. S těma pásama. Nevím, co je lepší s pásama nebo s kolama. Takže pádně to stojí stejně. Ale tohle je libový, to si někdy časem koupím. O tu máme samozřejmě. Ty přední nakladče, tadyhle to. 26 tisíc, tak na to skoro máme. To si asi časem koupíme brzo. Nakladač, jo. To jo, no, co tu mám dál? Jo. Kombajny různý. Jako chtěl by to možná lepší kombajn, no. Foto. Teda foto, nás je foto, že? Potato harvester. No, prostě na sklízení brambor. No, nás je. Co tu máme? Na sklízení, na... Nevím, co je to beat v překladu. Prostě na sklízení nějakýho beatu. Vlastně na sklízení beatu, že jo. No tady máme vlečky, cože za vlečky se taky platí docela. Prostě za všechno se platí údržba, no.
Tohle je libovní. Takový návěs. A tak dále, co tohleto. Si člověk může připojit normální návěs prostě k tahači. A i co, že s dvouma nápravama to má menší, jako prostě, že se za to platí méně než za normální to. Ou, to je taky dobrý. Kolik se do toho vejde? 55 500 litrů a tady 61 000 litrů. Ou. No a pak je tu prostě ještě nějaký kojí na sklízení, na orání, na tyhle ty blbosti, na hnojení, na zalejvání. No a všechno takový. Malá sekačka tu je. Hej, malou sekačku si koupíme. Jo, já si koupím, kdy to je levný. Libovka. Jsem koupil sekačku. OK, ale možná bychom měli zajet za tím kombajnem jako. Kámoš kombajn. To je ta 16 zelená, to je. Zeleně jsou na tý, na tý minimapě jsou zeleně označený. Pole, který vlastníme, bílé, ty, který nevlastníme. Vlastně, vynechal si tady řadu, jak svině. To je mi úplně jedno, že jsem tady projel polem. No, tak jo, tak si počkáme, než to vyložíš, jo. Pohodička, OK. Si k tomu tohle sklidíme někdy časem. Jako, teď si asi... Teď zkusím, podívám se, jestli tady ještě máme něco v těch zásobnicích. Oh. Tady určitě ještě něco bude. Jo, a ještě tu je, jo. Myslím si, že tam bude ještě víc. Tak to zase odvezem. Čekajte, já jsem chtěl něco. Jo, nejdřív si ale podíváme na ten... Na tu sekačku, co jsme si koupili. Ou, sekačka. Jsem sekačka. To je libovka. To je libová, ta sekačka. Jsem před prodejnou. Tady to vypadá jako, že tam normálně stojí nějaký kombajn nebo něco, jak člověk, když vyjde dovnitř. Tak to jsou jen kulisy, takový. Vlastně, že... Jumping! Help! Jasně. Jo, to je hrozně rychlý, no. Co to může všechno dělat? Jo, jasně, to je to, co se týká mapy Bčko. Půjdeme posekat trávu. Ale musíme někde, kde je vysoká tráva. Jo, to je hrozně rychlý, no. To je fakt hodně rychlý, strašně úplně. To je, tyjo, tak rychlý. Jo, no, to je prostě rychlý, že jo. To bych chtěl naložit na nějakou vlečku a odvést to něčím. Jo, s tím se vůbec nedá cestovat. To může rovnou jet po chodníku. No jasně, ani chodník to nevěde. To si děláš srandu, že jsi sekl na chodníku, ne? Dobrý. Já musím na ten svůj chodník vyjet. Ou, tak asi makej, ne? Co děláš? Zpátky, zpátky, zpátky. Tak a plyn, plyn, plyn. Ach jo, kašlem na to. Tohle prostě ta sekačka nevyjede. Jeď, jeď, jeď. Není na tu ultra rychlou sekačku.
že jsem si ten krám koupil, tyjo. 3500 nás to stálo. A co to dělá? Seká to trávu, super. A je to rychlý? Ne, není. Je tu pár tlačítek, volant, to je všechno. A ještě majáček, který není funkční, aspoň ne ve hře. Jo, dobrý, přijel jsem správně. Teď nevím, jestli tenhle bude sekat, tenhle tráva, já myslím, že ne. Nebo že by jo? No, to se uvidí. Jo, tak jde to, chce tady sekat. Tak jo, tak posekáme trávu tady. To se hned naplní, co? Tady prostě jak posekám. To je to úplně zbytečný sekat, jo. Ale tak to nevadí, že jo. Prostě to tady nějak posekám. Ou, krásně se tady seká tráva. Vůbec tady není hrbatý, že jo. To jsem si vybral skvělý místo na sekání trávy, jo. No tak, no jasně, že jo. To je krásně, projíždíme, že jo. To je offroad tohle přímo, že jo. Dělaný na terén, že jo. Jo, mají tu hezkou trávu, no. Posekáme. Tak asi makáme. Sekej. To jo, no. Už to budeme mít plný skoro. Ještě budeme mít plný, tak to někam možná vysypem. Zice nevím ještě kam. Ale tak aspoň asi na něco využije ta sekačka. Když už ji máme, tak to musíme vyzkoušet posekat, ne? No, už to budeme mít plný. Plná sekačka. Teď se nám to malinko laguje, za což se omlouvám. A to je kvůli tomu, kvůli asi nedostatku místa nejspíš. Je to možný. Ale zase jako není to tak dlouhý let's play tohle, ale jako prostě znáte to, víte co, já se podívám, jestli máme dost místa nebo ne. Právě jsem zjistil, že máme velmi málo místa, takže se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám to líbilo. A pokud se vám to líbilo, tak dejte like, pod odezvě uvidím třeba taky, jestli chcete prostě další díly. A pokud chcete být informovaný o dalších dílech a i o našich dalších jiných videích, tak dejte odběr neboli subscribe. Já už se sám opravdu loučím, protože už se tu nedá hrát teďkon s natáčením, protože už máme opravdu málo místa. Tak jo, takže já už se sám loučím a budu se na vás těšit v dalších videích. Já už se sám opravdu loučím a čau.